Jdu vám něco představit. Tady na té mapě budu pořádat turnaje, kdy budete vyhrávat paysafe kartky, peníze, gifty do Fortniteu a další věci. Dělal to MG Hoxu a MG Edroslav. Asi 80 hodin to dělali a věřím, že to bude epický. A mapa by měla být na způsob toho, že vás to naučí hrát Zero Build. Podívejte se mnou, jak vypadá mapa. Let's go. Hele, tak tady to je prilobby. Tady budete chillovat s kámošema. Čekujte, co je tady. Čekujte to. To je top, right? Tady máte moji fitmanovku oblíbenou a snipu. Tady máme činky, kdybychom chtěli pozvat. Yeah, buddy. Tak, takhle vypadá 1v1 Zero Build mapa, ve který budeme dělat turnaje o peníze, o gifty a další věci. Tady na začátku, když se spavnete, tak tady máte pistolku, hop, máte v ní jenom pár nábojů, ty náboje si pak musíte dolutovat, aby to bylo fair, tady máte SMGčko, tady když si vylezete, tak tady máte snipu s jedním nábojem, to znamená máte jeden hit a tamhle si můžete sebrat další jeden náboj, takže máte dvě šance hitnout enemáka, když vám ubere shieldy, tak si tady seberete shieldy, 25 shieldů, jo, tady se spavnuje enemák u benče tady. Tady máte náboje do té pistolky, takže už máme náboje do pistolky. Tady máte healy, let's go, tady máte healy a tady nahoře, když půjdete, tak tady je speciální zbraň. Tady máte brokovnici, legendárku a dalších 50 shieldů, kdyby vám ubral enemák. Tady máte velký lívanec, protože lívance značej naší komunitu. A ještě tady jedna zbraň, která je tak jako hezky schovaná, to vám hned ukážu. Tady je fitmanovka, bum, máte fitmanovku. Let's go. Ale omezený počet nábojů jenom. MG Ondráž se sem připojil, kámo. Se nám sem připojil týpek, kámo. Let's go. Tak máme rovnou enemáka. Připojil se nám tady MG Ondráž. Teď vám ukážeme na ostro, jak se hraje tato mapa. Pistolka. Tady SMGčko. Musíme mu dát snipu. Let's go, mami, brosky. Tekemper, kámo. Kam pak si běžel, Ondráši? Kdo natrénuje tohle mapu nejlíp a vyhrává, tak vyhrává. Očekávejte brzo turnaj na této mapě. Nemá životy. Let's go. Let's go, mami. Můžete trénovat, hoši, brzo očekávejte turnaj na této mapě. Že bejt váma, tak trénuju. On si jde pro snipu, kámo, že by. Jo, Fitman is vítěz. MG Ondráž dostává petardy. Tohle, to nejsou picáky. Pode dneška jsou to petardy. Dostáváš, Ondráž, nějak, ty kokos. Co jsem jim to povedl, gratuluji. Let's go. No a tady prostě záleží, jakou taktiku si vyberete, no. Dostal dobrou petardu, cápek. Petardy. Vem si ten štít, brácho. Vzal jsi 50, aby si dostal 72. Oh, damn bro. Vyhrál jsem, kámo. 8-2. Let's go. Tak co na to říkáte, jak se vám líbí mapa? Už 37 lidí vás hraje tu mapu, hoši. 37 lidí už vás hraje tuhle mapu. Nice. Já se tam schválně někoho připojím. Můžete hrát public a vždycky vám to hodí random nějakýho enemáka. Tak čekáme na hráče, takže dejte klidně public a kdo se na mě připojí, tak si se mnou zahraje 1v1 teď. Jo, a nezapomeňte support creator code MG Fitman. Jo, hele, Anonymous se připojil. Kde je? Už ho vidím. Tady za kempenej, kámo. Let's go! No, jako ten střet je zajímavý, když někdo sebere tu brokovnici. Kdo se napojí proti mě teď? No, tady máme Zippo 88. Jestli tě někdo porazí, give tomu Battle Pass na příští season. OK, challenge accepted. Kdo mě porazí, tak od Hoxua dostane Battle Pass příští season. Tak ty máš aim jako s aimbotem. Brzo vám tady na té mapě udělám turnaj pro asi 20 nebo 30 lidí. Klasickýho pavouka. Kamo, really? Typek si tam prostě hodil bubble, kámo. Typek se splašil, kámo. Čavales, čavales, borekales. 8-0, ty kokos. Giga aim fitman. Čekujte, tady máte velkýho fitmana. Ohohohohoho.
my man. What the fuck, takový kill na závěr, kámo, viděli jste to? Kdo to se mnou připojí, tak se mnou hraje. Kdo mě porazí, vyhrává Battle Pass do další sezóny. Fatální chyba jít na open. Fatální chyba. Fatální chyba, brosky. 1v1 rekord 6-0. Ako získat aimbot jako fitman? Musíš prostě hrát, brácho. Jo, brosky. L jako legenda, brácho. Mami, kluci za mnou ve škole běhají a říkají mi, že jsem Lko. Mami, co to znamená? No, synu, legenda. Let's go. Připojuju se do publiku, o to připojí se mnou, si se mnou zahraje. O, tady máme. On Dísek Trýs, čauko. Tak uvidíme, jak tady zandá. Tak kde je cápeček? Jo, bacha na fitmanův aim, brácho. Krásná hlava, dobře mi ji vypálil, kámo. Bacha na fitmana, když se bere brokovnicu. Šel nahoru pro tu snipku, kámo. Au. Hehehehe, bacha na fitmana, kámo. Ještě mě nikdo neporazil zatím. Tak kde máme cápečka, tamhle. GG z brosky. Hehehehe, nikdo mě neporazí, nebo jak? To abych nestal zpět Fonko, to bys měl. Tady na té mapě budeme dělat turnaje o peníze. Let's go. Kde je aim, brosky? What the fuck? Jo, Fitman zůstává neporažen. Týpe dostává 7-1, čekujte, co je tady, hele. Jo, brácho, to si nefitnul. Vyhrál jsem tu zpátky do lobby, kdo se na mě připojí, si se mnou zahraje. Připojil se někdo? Oh, Wave David. Čau, kámo. Jdeme na to, znamená, jestli týpek bude najetej. Zkusil, nepochodil. Legendary aim, brácho, bacha na fitmana. Hrozně se mi líbí ta mapa. Je tam jeden náboj, no, a druhý náboj tady dole, schovaný do snipy. Jo, brácho. Ještě nikdo neporazil. Dneska končíme. Děkuju vám za support, děkuji, že jste se přijali do naší Bicák family. Děkuji moc, let's go.